Jak tady prej zemřelo několik lidí. No on tady chodil, takže neměl bych to říkat, ale on mě tady dal. Tak jakou máme teplotu tady? Žádnou. Jak to? Nebojte, tady nikdo nezemřel, tady zemřeli maximálně zvířata, tady to je zvířecí pitevna. Tady to by měly být inkubátor na vajíčka, nebo na něco takového. Jo, tady ty. To je na vajíčka. To je přesně na vajíčka. Nechce někdo? Jak tady Matěj a Sára, tu určitě znáte. Instagramy opět dám asi do popisu. Jak tady tu jste viděli u Urbexu bordelu nedaleko. Kurva, já jsem nějaký jak chcípaný, takže ten můj hlas je úplně příšerný a úplně to nesnáším, ale nevadí. Děkujem. To je skořápka stará. Chceš vozejček? Umyvadlo, to by se nám hodilo. Nebo já se tady zvážím. Tady jsou i obyčejný židle. Sára, nechceš učebnici? Koukej, tady jsou nějaké planety. Matěj, nechceš? Planeta a ozvěna. Na, ber si to. To myslím, že už probírali. A jako suvenýr. A ty, Sára, máš druhou botu? A tady jsou další boty. Ty krás, tady jsou chemikálie nějaký. A plný. Já si vezmu rukavice. Drž. Žíravina. Co je tady? Tady samý držáky na vajíčka.
Tady další unikový okno. Je tam ještě voda. Ty krásu. Ty ještě zabalený věci. Kde? A jo. To je jako nějaký první týden po vylíhnutí. Hej! Saro! A ty lehátko ještě. Ten je pohodu. Tady měli pohodu, to je nějaký kufr. Nebylo to šát. Tady to má patro. Tak, tady byl hlavní vstup. Tady je recepce nebo vrátnice nebo něco takového. Krása. Záchod. Tady je další knihovna nebo něco takového. Rok 2000. Tak to bude asi opuštěný spíš 20 let. Možná víc. To je další věci. Voda na injekci. Saro? Vypadá. Jo, tady byla laboratoř nějaká. Malá. Jedna z mnoha. Jo, tady další sklad. Díky. Sibiřan sodný. To je chemikálí tady. Tady byste dali zlikvidovat mrtvoly. Tady je nějaká neznačená. To nám má dokonce pár bod. Ty vole. No, tam je hezlu a u toho nějakou bílou látku. Na který je něco. A to je trpaslík? Ne, to je medvídek. A jo. Tak
Sbírka zákonů 1991. Líh s benzínem. Ale je tady diplom. Caro, nejseš číslo popisné? Docela velký to tady je. Pozor. To je jaká... A to je pitevna. Pitevna bez stolu asi už. Tady ještě jak škuvaly ty slepice. Je další sbírka zákonů. Fuj. Nějaká plesnělá věc tam. Policie, vstup zakázán. Tady nic není. Čeká tady to patro, tam jdem rovnou. Tady bude nějaký kancelář možná. 1991. Motorola.
Rádio? Ne. Jaký stroj? A to je nemocniční látka. Nebo co to je? Jaký štítky? To fakt bude nemocniční látka. No jo. Spíš nosítko, než lehátko. Ty, lehni se na to. Už nedělala. O, tady klubovna nějaká. To je škoda, že nemám samolepky tady. To je Tesco. Tady někdo chodlal v té druhé místnosti. Co? Ty kroz, taková červená místnost. Kam šel? Tak to je to brutální. Hele, teď ta místnost je brutálná. Ty píču. Ty vole. Co to máš? Myslíš, že to nastalo prostě to je Hnutí BSP. Kytky zemřely už. Tu ty dveře se tady sami otevírají. To je nějaký zkrystalizovaný zámek. To někde podle nějakou kyselinou. Tak tady zajímavý docela. Už jsi nebyl dál. Tak je zase teďka říká, že to je nemocniční látko tady. Tady je to taky takový zajímavý. A tady už je to Festival Jeden svět se představil v Moskvě. Šlechtitelské oddělení 11. Skal Kalbur. Tady to nemůžu dát na YouTube. Ty vole, vložka. Sáro, nechceš vložku? Ty máš ještě nový. Ty máš ještě zabalený. To nic není. To bylo nějaké označení těch kuřat jako ukrav, nebo co?
Tady nic. Svět zvířat. No, vypadá to, že se blížíme ke konci už. To je kus kola. Tady spali asi bezdomovci nějaký, to vypadá skoro. MTZ. Krása. Teď to zase vypadá jako v psychiatrický léčebně, aby si ten člověk neublížil. Tak, takové věci bývají právě v těch léčebnách, takhle vystužený hezky. Ale na Slovensku jo. Jsem byl v psychiatrický léčebně v létě a tam to bylo tak obalený. Všechno. A všude mi říže. Dlouhý sklep, teda dlouhá půda. A vajíčka od holoubku tady. Jo, tady to končí zároveň. Čau. Jo, tohle je všechno ze zvířecí pitevny. Už tu máme prolezlý úplně všechno, tady je ještě nějaká místnost, tak se tam zkusím dostat. Nějak to bude konec. Mrtě pavučin. No, to je konec, takže to je úplně všechno. To prvního letošního Urbexu. Konečně to vyšlo, takže... Nový záven.